Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 360. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Je to tady kopcovité. Ale zatím si netroufnu říct nějakou konkrétní oblast. Výborně. Jsme na nějaké trošku větší silnici. Rozhodně bych ji neoznačil jako hlavní, ale tady už se nebojím, že skončíme někde v lese. Lhotky. Super, to je jakákoliv variace na lhotu, lhotku a podobně. Hele. Domousnice Mladá Boleslav, super. 280, 11 kilometrů do Mladé Boleslavy. Domousnice, tady. A tady jsou lhotky. No, koukám, že ze lhotek se moc nikam jet nedalo, maximálně touhletou cestou, která nevypadá moc sízně. No a tady bych se teda hodně těžko chytal. Takže jo, nakonec docela rychlé. Měl jsem strach teda, že to bude horší, ale dopadlo to dobře. Lhotky, okres Mladá Boleslav. Výborně, tak po nějakých necelých 2 minutách můžeme do druhého kola. Tady už jsme rovnou na nějaké větší silnici. Připadá mi to moravské. Přerov, Bystřice pod Hostýnem, nevíme teda jak daleko, to je problém. Chybí tam ta kilometráž. Tohle by... Ne, to bylo jinde. Ten dům mi přišel povědomí v podobné... U podobného domu na Moravě jsem to už několikrát zapíchnul. Čechy. Vosi Čechy pod Kosířem pravděpodobně. Tak zkusíme. Přerov, Bystřice pod Hostýnem. Jsou stejným směrem. Ale Čechy tady nikde nevidím. Čechy. No. A my jsme teďka kde? Možná tady. Pokud pojedu rovně, dejme tomu, ano, myslím, že jsme tady. Je to tam. Čechy, okres Přerov. 318 obyvatel. Není to sice úplně velkoměsto, ale rozhodně to není malé. Tak se vydáme do centra. Zlatopramen Krušovice. Holešická a rozhledna. Kostelní. Základní škola, sportovní areál. To je všechno fajn, akorát zatím se není moc čeho chytit. Nohelova polní. Pomáháme regionu. Jakému regionu pomáháte? Czech Coal Group. Vršanská uhelná. Vršany. Není to někde u Kadaně?
Trubčice. Vršany. To asi ne. Strupčice, tady jsou. Opravdu. Hned vedle bývalého domu dolu Pohlody. Holešice, bývalý Vršany. Jo. Takže my jsme projeli kolem kostela a jsme tady, kde je zákaz vjezdu. Výborně, Strupčice, okres Chomutov. Tak jo, máme za sebou 3 kola za necelých 6 minut. To je docela dobrý výsledek. Uvidíme, jak se povede dál. Zase, tohle není malý. Tohle... No, tak dobře, zase tak velký to není, jak jsem si v první chvíli myslel. Ale jo, pár set obyvatel to mít může. ČSAD, tohle si se nepletu, tak jezdí u Vsetína, takhle zbarvená MHD. Já jsem si zase nevypnul zvuky na mobilu. Uděláme Lukášův chvat. A domácí potřeby, prodej na Slunce. Hele. Hrádek na Vlárské dráze, Brumov Bylnice. Vlachovice Valašské Klobouky, takže potkává se tady 493 a 494. Tak, začneme Valašskými Klobouky, ty budou nejjednodušší. Slavičín? Je to možné. 94. Jsme na 93 a přijíždíme tady odsud. Jsme na ulici Osvobození. A tady tudy na parkoviště. Jasně, to sedí. Tak ve Slavičíně jsem byl, ale sem jsem se asi nedostal tady do té části. No, Slavičín, okres Zlín. Kde já jsem tam byl ve Slavičíně? Kudy já jsem tam přijel? Jsem musel přijet tady od Petrůvky. No, to znamená, že já jsem to tady asi projížděl, protože jsem potom zajel sem, tady na tu ulici asi Karla vystrčila a projel jsem sem a parkoval jsem tady. To znamená, že tenhle kruháč jsem projížděl takhle nahoru, ale nepamatuju si to teda vůbec. Ani tam ten most, kolem kterého jsme jeli, který je docela takový dobře zapamatovatelný, neutkvěl mi v paměti. No, pojďme teda do posledního kola. Dobře, zase... Boješice... PZ... Městská památková zóna, to ale nepřečtu. Hraštičky, Boješice. Já vím, kde jsme. Tohle je u Letu u Písku. To je... Mirovice, tady. To znamená, že my jsme tady teď, na ulici Táborské. Tady je ten kostel. Ulice Luční. Tu jsme před chvílí míjeli. Tak. Šup. No jo, Mirovice, okres Písek. Takže stihli jsme to za 9 minut 40. Já si myslím, že rekord nepadl. Asi to schválně ještě proměřím
Ale Lukáš s Májou, které mimochodem zdravím, tak ti mají ten svůj rekord na 7,00 minutách čistého času. Od chvíle, kdy kolo začne, kdy se objeví první snímek toho místa, kde se nacházíte, až po kliknutí na hádej. To je čistý čas hraní. A to si myslím, že jsem přetáhl. No, já si to určitě spočítám, napíšu to do popisku videa, k čemu jsem dospěl, ale vám bych chtěl rozhodně poděkovat za to, že jste se koukali. No a pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně, pokud chcete dostávat upozornění na nová videa, tak se stačí přihlásit k jejich odběru a systém vás automaticky upozorní. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.